Krásný podvečer vám všem se v sále. Uteklo nám to jako voda a opět tady máme ten adventní čas. Čas radosti, veselosti, který nás připravuje na tu krásnou událost. Na narození Jezulátka, toho Syna Božího. Tu událost, o níž bude dnes vyprávět plno písní a kolad. O tom čase, který vlastně je plný příprav, kdy to má úplně tím cukrovým, u nás teda ještě ne, nebyl čas, ale doufám, že to dožijeme. Ten čas toho dětského očekávání, co letos Ježíšek přinesl pod stromeček. A čas, kdy rádi trávíme vlastně společně s těmi, kdo jsou nám blízcí a koho máme rádi. A my vám ten předvánoční čas zkusíme dnes navodit naším zpíváním, prostřednictvím naší vánočních písní a kolad. Přeji vám krásný poslech. Oh.
čekají nás teď dvě zimní písničky. První z nich se jmenuje Malíř na nás. Děcka, všimli jste si dneska ráno, když jsme stávali do toho mrazivého dneska počasí. Takže ten malíř mráz dneska nám na těch autech, na těch okrech, ty sněhové očky, ty kytičky vyčaroval. Kdo to viděl dneska ráno? Viděli jste je? Já taky šprávala v autu. Takže my vám dneska o tom malíř mrázi rozpíváme takovou dnešnou krásnou písničku od skladatele Petra Hrdina. Thank you.
poslední koledu, která se mě vyslí dítě zpívá, vás vybídneme, ať se k nám přidáte na to radostné zpívy. Určitě to zvládnete a to stále se nám opakuje. Takže pojďme si zaspívat všichni společně na rozloučenou před Vánoci krásnou koledu.